zase nový den. Každý říká, ten sen se jistě splní, i když se každou noc tak trochu mění. Však za jak dlouho neviděl jsem sám, tak řekl jsem si, asi smůlu má. Ona neví a nevnímá. Bez něj
něco žít. Pana starostu Karla Klímu, aby nám řekl pár slov, aby zahájil celý dnešní den. Pan starosta Karel Klíma. Dámy, pánové, hosté, vy, kteří prodáváte i kupujete a samozřejmě všichni ti majitelé kolotočů a houpaček a také všichni, kteří tady budou poskytovat služby, ať už jsou to požární, zdravotní nebo i policejní, jsou všichni vítáni hostinem na této porcinkuli a musím říct, že tato porcinkule je velmi kulatá. Je to 325. porcinkule, která se hostinem koná. První byla v roce 1684. A je to obrovská tradice, která tady je. A většina z vás to ví, ale pro tu menšinu chci jenom připomenout, že porcinkule je františkánská slavnost a že má takové zvláštní. Jo, a ty máš CD přehrávač? Ne, nemám. No právě, já jsem mi to letos oplatil, já jsem mi koupil pod prsenku. Já
přijím. Já chvíli jen půl cesty stál a hned mi zastaví. Jen doufám, že můj falešný zpěv mi odpustí. Dejte a do kabátu balík strun, nějaký prachy už kudlete, ať můžu pít v nebi rum. A my ženský už nebrečte a chlapi přestaňte klít, teď ten dekl přibouchněte, mám tam kšeft, už musím jít. Už ten funus ukončete. Na pozadí jsou lásky mávají. A kdo mi stříc? Jsem tu zas a sentiment mi voní. Zase má svět u nohou. Kosové mi zpívají, že oni za mou smůlu nemohou. Na polštář pak položím si hlavu, budu sní.
prosím, já tu prosím, to máte tak, no já tu prosím, nemám prosím, já tu prosím, to máte tak.